Víš, Zlato, já myslím, že bychom si měli dát pauzu. Pauzu? Co tím chceš říct? No, jako pár měsíců si od sebe odpočíneme a pak se zase vrátíme a... Ty se se mnou rozcházíš, to je jako konec tohle. Ne, to není konec, to není konec, pár měsíců a zase se k sobě vrátíme. To říkáš všichni, jenom na tobě, jestli mi budeš věřit. Neodcházej, prosím, neodcházej. Klidně, ne. Ano, přátelé, a situace týkající se Mindplay je bohužel v podstatě stejná. Dáváme si oficiální pauzu, aniž jsme vám o ní řekli, takže za to se omlouvám, za to zpoždění. Ano, a říkám vám o ní teď, což je ano, super. Což je... Pokud se vám video líbilo, než jsme neskončili. Ale jako potěšilo by nás, jestli nám tam dole dali like, že tam třeba ještě někdo zůstal, ale... Jo, pokud se vám líbila Petronella třeba, tak... To bylo právě herecký výkon když hodný Oscara. Like, tak příště sundá bundu třeba, nebo tak. Nebo vám odhalí kotníček. Abychom to teda ještě jednou upřesnili a uvedli na pravou míru. Do té doby, než odmaturujeme, což bude doufejme v květnu, případně si dám... na podzim. Případně na podzim, ale počítejme s tou lepší variantou no. S názvem květen. Do té doby si dáváme tady na tomto kanále oficiální pauzu. Tvůrčí pauzu, protože prostě musíme jednak tvořit tvůrčí, projektovaný maturita, ten je sice hrozný, ale... Je strašně náročný, je to mega projekt, vážení přátelé. Není to pro každýho, tam hoří barák. To je táborák možná. Ještě než budeme muset jít hasit, tak abych to teda zhrnul, prostě dáme si pauzu a je jenom na vás, jestli nám budete věřit, že se zase vrátíme. Chtěl bychom se vrátit a točit spíš takový nějaký minifilmy, miniskeče a tak, něco ve stylu internetu, Halloweenu. To nás fakt bavilo, to nás jako aktuálně naplňovalo, v tom jsme chtěli pokračovat. Videa s nějakým jednodušším příběhem, fórem, něco takového. Nějaký takový skeče typu 10 typů, to si myslím, že něco takového se asi vrátí. Skeče typu 10 typů. Tyhle si tohle neuvědomil. Že to, že tenhle vlog je to zvolen celý jedno velký behind the scenes. Pokud by vám chyběl můj ksicht, tak můžete sledovat na mém kanále. A pokud by vám chyběl můj ksicht, tak můžete sledovat na Twitteru. Ano, sledujte nás na Twitteru. Tam píšeme i během maturity, když třeba zrovna prokrastinujeme. Když se třeba zrovna učíme, tak prostě se neučíme a jsme na Twitteru. Na Twitteru jsme pořád, tam žádná pauza. Jediná pauza, co je na Twitteru, tak je v době svačinky. Já už je pauze. No nic, už tady strašně dlouho kecáme o hovadinách. Mějte se krásně a uvidíme se snad v červnu. A věřte nám. Věřte nám. Čau.